Jenom v rychlosti bych rád poděkoval svému sponzorovi e-shopu díky kterému může můj podcast lépe fungovat. Slovový kód na minus 600 korun pro objednávky nad 2000 najdete v popisku. Díky moc a jdeme na podcast. I 27, 28 let, teď napíše, začne tě samozřejmě jakože um, nabalovat nějakým stylem. Začneš chodit, trochu přišli. povolovat a najednou se Fred stáhne a čeká, že ty ho budeš dobývat. <laughs> Brácho, brácho, co, co to je, ty vole? To, to se kdy obrátili tyhle role? Kde, kde, kde se stalo něco špatně? Takže Já si myslím, i, i, že to je třeba ve výchově, teda, když jsou toho. Jo? Je defaultně teda správně, že by měl teda chlap chlapná tak dobývat jí. ženu. Tak jo, přátel, dneska to nebudeme napínat, ten začátek je tady další díl Acastu a je tady se mnou Katy Pražáková, kterou už jste v jednom z mých podcastů mohli vidět. Byl to podcast z Bali, takže kdo neviděl, můžete se na něj mrknout. Má asi 100 000 views, by the way, ten podcast Katy. No tak když někomu prozradíš, že si fetoval, aby byl, byl hubený, tak někdo se toho chytí. Jo, takhle, my jsme to už takhle natvrdo tady odevřeli, tím, no, tak, tak tím pádem můžeme u tohle tématu zůstat. Ne, počkej, já bych chtěla něco říct, chtěla bych něco důležitého říct, jak jsem na tebe strašně pišná za to, co jsi tady vytvořil. Tohle to není plánovaný, přátelé. To Protože je... Je to je neskutečný. Líbí Fakt jsem na to je pyšná. Je to nádherný. Je vidět, že je to zatím strašný kus práce a klobok dolů. Děkuji. To samozřejmě je velmi pěkná masáž na moje na moje sebevědomí, takže moc krát, moc krát děkuji. Ale neříká to každý, právě, že, že, když sem vždycky někdo přijde a můj kámoš, jeden Petr zdravím, tak on cítí různě jako energie a, a, vibrace a tak dále. A říkal, že tady mezi tím obrazem a tím budou, že je nějaký úplně zázračný portál, že když tady prošel, tak se mu takhle zježily chlupy. A fakt tady byla, tak je tady stála, kde měl nahežený chlupy, takže asi tady něco je. Něco? To má to krásnou energii a vypadá to fakt po. Jsem rád, že se ti tady líbí, protože hm, tak, tak, kilo poprosím. Ne, ne, nebudu ti dávat peníze za prostí slova. Jich zkrachovala ty Já zkrachuju taky, protože pak mi to nic neviděla. To bude zase žlutý dolar. Já se, já se, divím, že ten podcast z Bali mám zmonetizovaný, protože tam jsme řekli takové věci. A je to furt zelený tam. Ten A ty dolar. čekáš, že to dneska bude jiný? Ne, čekám, že to bude jako. Ještě že bolší. to bude náročnější, jakože, no, no, no. Dobře. Každopádně už jsem tady zavedl tady ten systém, přátelé, to je i pro vás informace. Mimochodem, dejte odběr, jestli ještě nemáte. Že tady, kdo, každý, kdo tady řekne nějaký zprostý slovo, tak tady hezky budhovi do kasičky hodí stovečku. Je tam i terminál, takže není problém přiložit kartu, Apple Pay, whatever. Jo? Takže pozor na to, Katy, platí to dneska i pro tebe. A vůbec na tom není nic to, že si tady přinesla dva dortíky. <laughs> tak abych šla, ne? <laughs> ne, klidně se rozjeď. Hle, Katy, mě, mě mrzelo, že jsme si vlastně v tom podcastu zbali s, s tebou tolik nepokecali, protože ty jsi takový člověk, který který se moc nevyjadřuje, mám pocit. A ty to vlastně i sama říká, že když nejsi tázána, mm. že moc jako často nemluvíš. Mm. dneska jsme tady jenom i dva a nikdo jiný, koho bych tady mohl tázat, tady není. Takže dneska budeš muset odpovídat. Ne, nemám s tím žádný problém a právě když se mě někdo ptá, tak odpovídám, ale abych sama k něčemu úplně přispívala a vnucovala někomu své názory, to se mi úplně. Tak dneska to dělej. Já, já, já za to budu velmi rád, protože <laughs> Uh, nevím, už to jsme probírali všechno na, na tom podcastu tam, jsme natáčeli na bali spolu, ale když už si nakousla to téma, který jsme tam taky mimochodem teda probírali, mm -hmm. to si pamatuju, tak ty jsi dřív měla problémy, jaké jsi. Tak můžeš poruchu příjmu potravy? Poruchu příjmu potravy. Mm -hmm. A jako, jak, jak ten problém vypadá, protože já se přiznám, já jsem měl to štěstí, že jsem nikdy se do těch problémů jako nedostal, a vím, že to má spousta lidí, existuje to, jako mm. je to běžný mezi lidma. Takže si tady to téma seš ochotná rozvést dneska? No je to běžný, je to horší, horší. Jo, fakt? je to o dost horší, mluvila jsem i s doktorama z nemocnic, co se dělo během covidu a už ke konci covidu, jaký byly problémy, holky anorexie, bulimie, ještě jiný poruchy přímo potravy. A tak, jak se zvýšilo to procento těch holek, který tím trpí, já mu úplně že je to naprosto šílený. Oh, uh -huh. Vlastně ty děti a ty holky, mladí i, i, i starší, vlastně ztratili naprostý kontakt s realitou a viděli jenom sociální sítě, kde všechno vypadá perfektně. Uh -huh. Takže vlastně ten jejich ideál krásy a toho, jak by měly vypadat, se úplně změnilo a jak ani nechodili ven a neviděli ostatní lidi, tak tu realitu vůbec neviděli. Takže okay. to podvědomí po tom, jak by člověk měl vypadat a jak vypadají ostatní, se úplně změnilo a mělo to šílený dopad na psychiku. Takže myslíš, že tohle to může být právě jeden z těch větších důvodů, proč toto to číslo jako roste? Proč? Co sociální sítě. Hmm. Je to obrovský. Tyva, to, co slyším poprvé, jako že, by, že by tady ta hmm. rovnice jako fungovala, to je Ale teď sleduju i nějaký profily, které to hodně jako provařují a je upravování fotek holek, zužování pasu, ale oni jdou už, už i videa. Mé se natočíš, prože než to tím programem dáš tam, že chceš větší zadek, hubenější pas a jedeš. Takže ty holky ještě vidí to video. Že to je nějaký i já jako tluke. Což to... je prostě reálnější než nějaká fotka. Mm -hmm. A pak tak já chci takhle vypadat a ty takhle nevypadám a teď je to špatně, takže já jsem špatná. Jako to je hodně crazy, mm. teda. No. To... ale jsem rád, že to tady jako můžeme rozebrat právě. Mm. Takže když, když se teda vrátíme k tomu, jak, jak, jak jsi ty dospěla tady k té poruše, protože. No, to by není, není ti 19, i když teda vypadáš na 19, Saka. tak už ti 19 bohužel není, hmm. nebo nějaký jako 15. <laughs> – Uklidni se s tím větem, <laughs> Ale ne, myslím to tak, že podle mě ty jsi v té době, když s tím trpěla, tak ještě ty sociální sítě třeba nebyly jako takový. Tak jak hmm. se ty dopr jako dopracovala k takovýhle porušení? – Ale já jsem si prostě myslela, že… Já jsem se zase pohybovala v tom odvětví hodně, kde byly hostesky a kde Aha. se fotilo, takže jako modelky. Teď já jsem strašně chtěla vypadat jako voní, ale vždycky jsem byla sportovní typ a teď jsem měla ty stehna a ty lejtka. Teď jsem prostě nebyla tak hubená jako voní a mm -hmm. myslela jsem si, že když budu hubená, tak budu mít větší cenu pro ostatní i pro sebe. Takže jsem si vlastně šla za tím, aby byla co nejvíc hubená a že pak mě ty lidi přijmou líp, víc, víc lidí všichni budou chtít, mm -hmm. budu úspěšnější a prostě byl to pro mě nějaký ideál. Tak tam jsem se tam dostala. A z takové. čeho konkrétně teda jako plynul? Jako z toho, že to v tom odvětví jako bylo nějakým způsobem pasivně jako vyžadováno? Jako chápu to Já jsem odmala vyžadovala pozornost. Nejenom od rodičů, ale celkově jsem měla ráda pozornost. A měla jsi pocit, že ta... A měla jsem pocit, že to, že budu fakt hubená, mi tu pozornost zajistí. Aha. I kdybych šla na to molo, třeba kdybych teda mohla být ta modelka, když jsem vysoká, jsem na to byla dost, takže budu mít pozornost těch lidí a moje hodnota vlastně stoupne. Mm -hmm. Takže tam to někde jako bylo. Fů, no a jak dlouho? Nebo jak si vypadala spíš předtím, jako než se do té poruchy dostala, jakože byla si. Hele, když jsem se odstěhovala do prahy nebo. Když mi bylo 19, tak jsem měla skoro 90 kilo. Takže byla jsem fakt velká a to jsem necvičila absolutně. Takže to nebyly svaly a nevypadalo to jakž tak. Já jsem prostě byla jako přitloustlá, oplácená holka. Mm -hmm. Takže. Pak to začalo ještě ta Praha k tomu, že jo, teď každý se snaží tady vypadat co nejlíp a lidi vypadají líp než na vesnicích, když se to tak jako řekne. Nebo de, no, ne, jestli vypadá Má to město fakt to by... takový vliv? no. tak když přijdeš z varu, do Prahy, z varu do Prahy, je to prostě něco jiného. A tak je pravda, že pak v Praze slyšíš češtinu aspoň, ve varech slyšíš jenom ruštinu. To už dávno není takhle, ale dobře. Jo, mě přijde, že to vždycky jak bylo? Ne, teď už ne, už dávno ne. Zmizeli. Jo, fakt? Hmm. vím, že od, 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 termálu dál už byla všude jenom azbuka. Jednu dobu. není. a ne, že bych proti tomu mě, něco měl, jako já jsem s tím byl vždycky zžitý, měl jsem tam i přátelé. Jako... Narážíš na něco, co jsem řekla v tom minulém podcastu? Hmm. ne? Ne, dobře. Ty jsi tam něco řekl takového? Ty jsi se s mě ptal, co mi vadí na bali. A ah, pravda, pravda, ale nebudeme, nebudeme, nebudeme odbíhat, to můžeme, můžeme, se k tomu pak taky klidně vrátit, protože ty tam, trávíš většinu svého života, že jo? Hmm. No spíš tak, ty, ty, tvůj, ty svůj život trávíš jako všude. Hmm. Všude a nikde vlastně, hmm. to je to. Je to. Ne, nicméně, ta, ta porucha příjmu potravy, tak jak, jak, jaká byla ta cesta jako z toho ven, nebo jestli si to třeba, jak dlouho to vlastně trvalo, když si tím procházela. A jak to vlastně probíhá teda, protože já si furt nejsem jistý, že tu poruchu chápu jako správně. To znamená, člověk jí, ale ne, ne, jako nepřijímá to, nebo není schopnej. S... Máš několik druhů. Když máš anorexi, tak ty holky nejí. Vůbec. Když máš bulimy, tak ty holky naopak hodně jí a pak to chodí zvracet. A já měla to, že já tak strašně miluju jídlo, že pro mě bylo absolutně nemyslitelný uh, nejíst a zvracení je mi absolutně taky nechutný, takže to pro mě jaký nebyla jako možnost. A teď jsem párkrát šla na nějakou party v Praze, někdo mi něco dal a říkám, hele, já potom nejím, ty vole, a nespím. Bomba, Jerem. Jo, takhle. Takže prostě já na tom neměla chuť k jídlu. Mm -hmm. A pak jsem věděla, že když se teda za ten den nebo dva, uh, to se mě tak jako trošku vyprchá, se budu potřebovat najíst, tak si budu moct dát cokoliv, i to, co mám ráda, protože ty dva dny potom, co jsem nejedla, už je to jedno. Ježíš, to je hrozný jako přístup. Jo, takže ano. prostě ano. Šílený. Ale přijde mi, že jako je potom zázrak se z tohohle toho kolotoče jako vůbec vymanit, jakože mm -hmm. dostat, víš, jakože obdivu, že dneska seš tam, kde seš, ale k tomu se dostaneme. Takže šla si na nějakou párty tam evidentně já nechci tady ty, ty látky moc jako jmenovat, ale byly to prostě... Byly to návykové látky, které který, který si teda ochutnala a to, to, ti někdo jako doporučil, nebo si to viděla, že ty lidi, že to někomu funguje? Ne, no, tak oni se tam dávali všichni u stolu, tak nebudeš jediná, která si to nedáš, tak si dáš taky. Jo, tak, ale že někdo já, mě prostě bylo narysoval. 20, já neměla, já nebyla nej, nejostřejší tuška v penále v té době, takže <laughs> tady mi něco dali, já jsem chtěla, aby mě ty lidi měli rádi, tak jsem si prostě dala s nima. Už to jelo. Takže frk z A samozřejmě a... to byla moje, moje rozhodnutí, A to, to mm -hmm. nebudu na nikoho svalovat, že mi někdo něco dával, Jasně. ale prostě jsem se k tomu dostala, kejvala jsem na to a bylo. No a vím, že v podcastu z Bali si říkala, že to trvalo docela dlouho tady. 4-5 let. Hm. Jako 4-5 let konzumování těchto věcí? 4 roky a to byl takový on and off. Uh, občas jsem v tom jako by jela, když jsem se potřála zhubnout, pak když jsem nepotřebala, tak jsem to nebrala, mm -hmm. protože se, jsem někde měla takovou tu klapku, že jsem to nedělala prostě for fun, ale proto, z nějakého důvodu. A ten ale důvod s... pro mě bylo být hubená. Ale to já vypadala účastný. hrozně. Kost a kůže, teď na tom ty umělý kozy, jak jsem vypadala, jak uh, moje máma mě nepoznávala, nepoznávala, já v obličeji neměla žádný tuk s koronou, už to bylo jako přes čáru. No ale přece jenom 4-5 let je jako strašně dlouhá doba, že? Jakže... Hmm. A to bylo to... jako týden jsem třeba si v tom jela hmm. a pak jsem se toho dva měsíce třeba nedotkla. Takže to nebylo jako, že bych konstantně prostě každý týden nebo každý den jela, ale bylo takové, pak jsem měla přítelé, to jsem, tak jsem to udělala jednou za tři měsíce, abych zase si trošku zmenšila tak no takhle to jelo. Jaký, jaký, mělo to vůbec ještě nějaký jako Kromě toho týho účelu, že si nechtěla konzumovat jídlo de facto, mm. to byl ten účel, tak mělo to vlastně jako nějaký jiný v benefity, jako tady ten život, kdy člověk jako je nonstop na něčem jako háj Ne, ještě jenom, k tomu negativa. jenom negativa, hlavně na psychiku. Velký negativ. No to musí být hrozný právě. Máš že... prostě potom dojezdy, teď se vyníš za něco a brečela jsem a byla jsem na tom špatně psychicky mm. a to mělo jako šílený dop dopad na psychiku. Nejdřív to bylo v pohodě, jak bylo těch 19-20. Tak to tělo to ještě tolik jako bere to jinak, no. ale postupem času to začne být horší a horší, a pak už se ti začnou třeba dělat i opady, protože máš sníženou uh, imunitu a ne už všechno, jako vidíš, no. že něco je špatně. A... Mm -hmm. To je crazy, jako já si, si to vůbec nedovedu představit, že se do toho někdo jako dostane do takového stavu, mm -hmm. no, ale, ale dostala jsi se z toho, a dneska mm -hmm. seš, seš tady, sedíš tady, vypadáš dobře. Děkuji. Dokonce máš program, který, kterým se snažíš prostě pomáhat i ostatním, že jo? Hmm. Protože dneska seš, Jak by se vlastně dneska označila? Jako, kdo vlastně seš? Seš fitness trenérka, je to? Je to. Ale byla je to... jsem fitness trenérka. Byla ještě do nějakého minulého, minulého roku, hmm. sice jenom online, že jsem měla všechny programy mám vlastně online. Ale teď už jak však, mám svoji vlastní aplikaci, která se zabývá jídelníčkama, cvičením, ale i mindsetem a sebeláskou pro ženy. Tak jsem, nechci tam lifestyle už bych neřekla, to nemám ráda, ale snažím se prostě ženám pomáhat začít opět milovat svoje tělo. A tak on to je z části asi lifestyle, asi ne? Asi jo, to tam, jako... tam nechci to. Asi mm -hmm. to tak nazývá skoro každý takhle. Jasný, a nevím, jasný. To asi jasný. Úplně. Chápu, chápu. Nechci tak označovat. Ten, to období, kdy jsi kdy jsi, těch 4 až pět let, kdy jsi užívala ty návykové látky a byla si v tomto módu, byla si schopná jako fungovat jakože vůbec pracovně a bylo, jako co si dělala vlastně, víš, jakože. Hele, já jsem jednu dobu měla hostesingovou agenturu, mm -hmm. tak tam jako nemusíš nic dělat, akorát prostě posíláš holky na hostesingové věci, co ti nabízejí. Rozdávání letáků, tenkrát bylo za 50 korun na hodinu, za 100 korun na hodinu, úplně nesmyslný částky opět tomu, co je teď. Mm -hmm. Pak jsem pracovala jako manažerka v jednom klubu tady v Praze, který už neexistuje. Jak se jmenoval? <laughs> A GC Leonardo. jako tak je to to je ten název. To je ten název. Ještě jednou? GC Leonardo. A to byl nějaký stripáč, nebo... No, to bylo ještě horší. Ještě horší? No. no tak to, to, bylo... to jeden z nejlepších pánských klubů ve střední Evropě. Tam jeden, jsem... jeden, z, ne nejlepší. Ne, jeden z byl asi desátý a tam jsem <laughs> okay. dělala já jako manažerku. Takže to, to, bylo skvělý prostředí na tohle. Absolutně. Hmm. Já jsem měla noční, když jsem měla noční, tak jsem si dala, nemusela jsem spát, bylo to v pohodě. Tam jsem byla asi dva roky, nebo roka půl. Pak jsem odešla, protože majitel byl na hlavu, já jsem to psychicky jako vůbec nedávala. To byla strašná šikana. Strašná šikana. No a do toho ještě... Do toho ještě tohle, že já psychicky nevyrovnaná úplně. Pak jsem měla nějakou dobu přítele, pak jsem pracovala ve vanklabu, tam mm -hmm. jsem byla docela dlouho. A pak jsem se vdala. A všechno bylo v pohodě. <laughs> tak to je konec podcastu, přátelé. <laughs> <laughs> Tada! <laughs> OK, ale já, já, furt jako se snažím pochopit, jak člověk, který je takhle... Jak, jak dlouho myslíš, že by si to jako reálně vydržela ještě jako dál? Je člověk schopný třeba 20 let být non-stop sfoukaný? Vím, že někdo z té mojí éry je doteď vypadají teda šíleně, ale něco jsem zahlídla a jedou do teď. Takže. Ty stejný, co s kterými jsi třeba pracovala, jo? Fů. No teď z těch klubů prostě po Praze, co znám, to, co byli moji kamarádi, tak teď jsem něco někde viděla a normálně jedou furt to sami. Což jako já ne nechápu, mě dělal problém si dát tři skleničky, ví vína a tři dny jsem jet. jako. Hmm. Takže... To už to taky začínám cítit na sobě ty věci. Fakt? Mně skoro 30, ty vole. Skoro. Počkej, ještě bude jako mě. 33. To, no to bude skoro dáš. 20. <laughs> 33, jo? 33. A jak se cítíš po takové době, když nebo po takových vlastně životních jako zážitcích, jak se obecně cítíš? Jsi, jako jaký je to vlastně pocit vidět to, z čeho se dokázala jakoby vyhrabat a víš, že dneska máš podnikání, jsi úspěšná, cestuješ po světě, vypadáš, jak vypadáš, jsi svou extrémně spokojená, jakože... Já ti nebudu lhát, když řeknu, že to nevidím. Že to nevidíš? Ne, já to neuvědomuji. Jsem prostě neměla jinou šanci, jinou možnost, tak jsem prostě udělala to, to co jsem musela a vůbec to nevidím. Samozřejmě je, je to super, když se k tomu asi vrátím, tak uh, jo, ale jak jsem neměla jinou možnost, tak to jako nevnímám jako nějaký velký gol, že z toho, co jsem byla, jsem se vyhrabala někam. Nevím. To, ale není to škoda, teď jakože to, jak to popisuješ a tu svou historii, hmm. tak je to podle mě jako velký úspěch, jakože Víš, ty mi vždycky říkáš, že jsi na mě pišná, tak jako hmm. já jsem na tebe taky pišnej, protože je to, je to, jako málo kdo by našel tu vůli a většinou spíš podle mě statisticky lidi tu vůli jako nenajdou tady s těma věcmi skončit a vezou se v tom celý život. Hmm. A já jsem teda nikdy na ničem závislej nebyl, ale třeba jsem se potýkal jako s gamblem a tam, tam je to jako je to vlastně no. podobná věc, že si jo. nedokážeš pomoct, nedokážeš to celý život, je to vlastně ovládá ta nějaká věc, ale ty si tomu dala jako stopku, tak jako co byla ta stopka? Ze na den. Ze dne hmm. na den. Takže prostě v poslední čára a pak... Ale já jsem měla po té poslední tak strašně špatný psychický stav. Popiš kdy ho, jsem ro úplně... Tam detailu, předcházelo ne? ještě něco jiného, protože já když jsem pracovala v tom pánském klubu jako manažerka, mm -hmm. tak uh, já jsem tam už nepracovala asi tři měsíce a v 8 ráno v pondělí uh, na dveře přišla pro mě policie, jste zatčená, normálně mě odvedli. Normálně mě obvinili, všechny nás z vedení toho klubu. Všech Obvinili z čeho? Z a organizovaného zločinu 2 až 8. Uh. Takže mě zavřeli, odvezli mě. Jsi se rozdej tak live, ty vole. Já vím. to, to nevypadá. To jsou prostě ty vole. No, takže nás odvedli, odvedli, odvedli mě doceli na cpz na znovu asi den a půl, včetně noci. Všechny nás obvinili na 2 až 8 let. <laughs> A já vím, že tenkrát s Kým tenkrát... to tady sedím? mě tenkrát pustili. Je posvátná energie. Mě tenkrát pustili a mě nenapadlo nic jiného než jít domů a dát si. Tak jsem si dala, ale jak jsem si dala, tak mě to hodilo tak daleko, že se to nemůžu představit. Tak to byla ta. A to byla poslední ta poslední, kdy já jsem se toho dotkla a od té doby, od těch 24 let, jsem řekla, už se z toho nedotkla. Prostě ne. A od té doby jsem se toho nedotkla. ani bych to neudělala. A myslíš, je to taková ta rovnice toho, že člověk musí zažít to extrémní dno a tohle bylo fakt to dno, které Já jsem myslím, se jsem se myslím, že odrazila. extrémní dno je mnohem dál než tohle. Jo, že to hmm. nebylo tak extrémní? Ne, nebylo, ale pro mě v tu chvíli to bylo jako tak, takhle žít nechci a nebudu. Tak ale tvoje životní dno moje to bylo asi, nej, jako nej, nejnižší. Moje to asi bylo tam jako ten, ten, pocit toho, že takhle ne. Tak rozveď ten stav, jako mě to, aniž bych jako to chtěl tady jako fantazírovat. Co se tak... začala prostě uvědomovat, že mě jako fakt zavřeli. Jakože <laughs> prostě jail incoming. Že Teď mi prostě hrozí dva až 8 let a že prostě za co a proč. A teď jsem se obvinila, že jsem blbá, a že jsem to měla vědět, i když jsem vlastně si myslela, že nedělám nic špatného, hmm. což to nikoho nezajímá. Prostě neznáš uh, práva, nikoho to nezajímá. Nevědomost neomlouvá. Jednoduchý. Stejně, jak mi říkala právnička, jako na rozlitým mlíkem, jako je zbytečný mm. už, ale v té době mě bylo 24, já jsem v, v, nebyla jako úplně v tomhle vzdělaná, nikdy jsem si nemyslela, vždycky jsem na všechny byla hodná, prostě všechny jsem se o všechny starala vždycky, mm. tak jsem si říkala, za co to jako mám, a, protože já hrozně věřím v karmu. Jasně. Karma je pro mě absolutně posvátná, takže u mě lhaně věci nepřipadá v úvahu. A i tenkrát to bylo prostě, říkám okay. tak… O, pan souhlasí <laughs> tady. Dík, bro. Takže to bylo prostě takový, jako že no, ne a konec. Hmm. Hmm. Takže to bylo jako stav, kdy jsi byla doma a tady to všechno dopadlo. Jo, teďka. všechno to dopadlo, úplně všechno, co se stalo vlastně. A v tu chvíli to jsi byla to... sama úplně Teď doma. Já jsem ve 24 letech, mi ve věznici řekla Férka, slíkni se do náha a tři dřepy. A teď já vychrtla ne, ty, no, kozy, teď Umělý. napíchanou držku jsem měla, vlasy po pás, vypadla, vypadla sporna. Teď ona ještě mi řekla, že ke mně v noci dá nějakou cikánku, to s tebou zamává tady ty věci. Ráno mi řekla, tady si stoupíte do, do čtverce a hubou ke zdi a já tam stála a říkám, OK. A že se ohně podímejdlo. No. Ty vole. To už chybělo, no. Ty to je jakože. Hmm. 24 ti bylo 24 mi bylo. No, tak to asi zamává s člověkem, jakože ono... V tu chvíli si to neuvědomuješ, ale do budoucna jako jo, no. Já jsem třeba nemohla každou neděli spát. Že jsem se každou neděli bála, že si pro mě v pondělí v 8 ráno zase někdo přijde. Ale jako to jsem měla třeba 3 roky. Dva. Až jako nějaký úzkosti. Dva nebo tři. Já jsem se bála jít v neděli spát. To znamená, že si nešla vůbec, nebo si ležela v posteli pod peřinou? A... jsem se bála, klepala jsem se, koukala jsem do zdi, nechtěla jsem být sama. Tyhle, to je hrozný, jakože to je, fakt To je devět let zpátky, samozřejmě hmm. těžko se to popisuje, že ono, hmm. ztratíš ty pocity o tom, že je, já, to i vytěsnuju hodně, já negativní věci z minulosti vytěsnuju. Mně mm -hmm. když je jako většinou nepřipomeneš, tak já si na ně ani nevzpomenu. Někde to tam možná je uložený, teda určitě tam je uložený, ale podle mě to už mám vyřešený mm -hmm. i jako celkově. No, Mně se na tom líbí jakoby to, nebo to, co tady chci z tebe dostat, je vlastně, kdy, kdy člověk jako přehodí ten mindset. Už víme, že to bylo úplně na tom dnu, ale myslím, že je toho schopný každý, když teď kdy, jako každý zažije nějaký jako dno potenciální, ono vždycky může být to dno ještě jako horší mm -hmm. samozřejmě, ale ten konkrétní moment, co byl ten rozhodovací faktor, kdy jsi řekla, teď to musím jako změnit, ten život, jakože teď se musím odrazit a, a jo, vynechala si ty, ty, ty návykové látky a, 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 a jak co, co následovalo vlastně jakože za proces. Hrozil ti, hrozil, <laughs> hrozil, hrozil ti jail a soud, jasný. Hmm. Ten naštěstí teda se ne to. Tam jsem začala pracovat pro OVB, to jsem úplně zapomněla. I ještě navrhlo <laughs> Tam jsem začala pracovat pro OVB. Už vám říkám, že na mě vytáhneš nějaký Herbalife nebo něco. A si hodíš k tomu pojistku ještě. Na... Ty vole. To Ty jsem začala pracovat pro OVB. To bylo taky, já jsem chtěla někam patřit strašně. Já jsem celý život chtěla někam patřit. Mm -hmm. A tohle byla taková bl rodina blbá, ale byla to rodina. <laughs> Takže tam jsem se cítila, jako, že někam patřím a že vlastně jako něco bych mohla... Ne, nemohla. Trvalo mi to tři měsíce a nemohla. <laughs> Takže, neprodala si nic. Dě dě to prodala a pak jsem to všechno povracela, že jo? Má mě. Životko. Ne, to... <laughs> do dneška ho má. Kamarádka. Jo. No a všechno jsem to pak povracela, že když ten člověk to zruší do nějaké doby, tak to musíš vrátit. Jasně, jasně. No, tak... To byla ta konkuren... ne, ne, konkurenční doložka, ale vlastně to ručení asi dva roky, no. že jo, za tu smlouvu, aby to ten člověk nezrušil. No, Dneska no. už je to pět let, by the way. Dneska se ručí pět let. Serte na to. <laughs> ne, nic, samozřejmě finanční poradce, já mám taky svýho a jako řešíme Moje nejlepší kamarádka no. je jako poradce a je skvělá. Mm -hmm, to jako mm -hmm. jo, ale já jsem zrovna přišla do nějakého toho OFB, jo, tak to pyramida řík, byly, a, mm. a, bylo to jako masovka velká a všichni budeme milionáři, koupme si Ferrari. Vůbec nešlo vlastně o ty smlouvy a ne, pomoct lidem, ale... Ne. Byl vždycky první zkuska, majitel přijde, dá klíčky od Ferrari na stůl, vidíš, vidíš tam je to Ferrari za oknem, to <laughs> je moje, ty ho můžeš mít taky za týden. <laughs> za týden. <laughs> No ok, ale aby jsme nezabili tu otázku, takže kdy, kdy, ti jako teda přeplo? víš, jako byla tam ta poslední, poslední lajna, řekněme, uvědomila si to, dopadlo to, proběhl nějaký soud toto, ten teda tě jako ne, neposlali tě do jailu? Ne. A co následovalo? Popiš to, co jsi jako zažívala, jak se rozhodla teda začít na sobě jako ma makat. A Ty, od A pak do, jsem, od té doby už jsi v tomhle stavu, jak seš jako teďka? Ne. Už. Takže tam ještě byla nějaká. To, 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 bylo. <laughs> Hele, já jsem od té doby, pak jsem vlastně pracovala docela dlouho v tom banklabu, kde já jsem si vydělávala super peníze. Byla jsem mezi lidma, takže to mi vyhovovalo, nebyla jsem tam ani do rána. super peníze? Hele, já jsem tak třeba měla 50-60 tisíc měsíčně. A v kterém roce? Od 2018 třeba? Co jakýho? bylo mi 25, 8 let zpátky, 7, 8 let zpátky. To, to bylo docela boler. Hmm, bylo to super. Já jsem byla komunikativní, takže když já jsem prodala stůl, tak všichni pak už chodili za mnou si automaticky, všichni no, mě se rádi, no tak to bylo takový, že... Můžeš vydělat prachy. <tějí> takže tam spíš takový, že... Dneska tady projedeš všechny na, tom, na tomhle tom automatu nadávek. <tějí> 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 ne, sorry, já tě nechci přoužovat. takže to bylo takový, že tam jsem měla dobře. A všechno bylo v pohodě. No a pak mě vlastně klofnul můj bývalý manžel a nechtěl, abych pracovala. Já jsem s tím souhlasila, a no spolu... on nech... Manžel nechtěl, aby zpracovala. Hmm. Tedy přišel hele Katy, nechoď do té práce. No, on nechtěl, abych pracovala v tom vanklubu hlavně, okay. protože noční život on je takový trochu konzervativní, tak jako to vůbec. Mm -hmm. No a pak jsme došli k tomu, že on chtěl, abych já s ním cestovala. A on cestoval opravdu hodně. Mm -hmm. Jsme byli každý týden někde jinde. On to měl pracovně a já byla s ním a my jsme spolu byli 24-7, takže tam ani nebyla jako možnost, co bych mohla dělat nebo to, tak prostě, že budu doma, budu se starat o něj, budu vařit, uklízet. Měli jsme uklízečku. Budu vařit. Budu se starat o něj. A budu ho podporovat. A co znamenalo, že starat se o něj? Hele, to bylo o drobností. To bylo... Já no... to mám hozený do teď, dá se říct takhle, že ta, že ta, žena pro mě, když má svůj vlastní biznis, OK, ale furt, já jsem stavěná tak, neříkám, že to tak mají všichni, mám to tak já, já vždycky budu stát za tím chlapem. To je moje místo, to je tam, kde já chci být. Vždycky používáš, že tu pokryt záda. Chlapovi, kryt mu záda. Kryt prostě. mu záda, no, být fakt jako Aha. za ním a ta podpora mentální, psychická, prostě celkově, podporovat toho chlapa. Hmm. On je ten pán té domácnosti. Jo, pro to bereš. On pro mě, ano, pro mě to je takhle jako hozený, jako opravdu, že je. On je ten pán té domácnosti a já jsem fakt za ním a udělám pro něj prostě absolutně všechno. Samozřejmě, že to nějakým způsobem musí být takovou obou strany ale on je pro mě. Já vlastně začala žít jeho život. Já neměla svůj už. A to je možná trošku škoda, ne, že ta žena začne žít až jako že vlastně nemá ať už nějaký svůj koníček nebo nějaký sus. Já měla koníček, já jsem cvičila celou dobu. Mm -hmm. Plus mě naplňovalo se o něj starat. Okay. Jako opravdu pro mě to byla, já byla nejšťastnější člověk na světě. Já Jak měla. komentáře. To bude. Já rovnit. měla ch... chlapa, promiň. Já měla chlapa, který byl pro mě full package. Už si všeho. Mhm. Mm takže já jsem opravdu to přišel, ten chlap, a já jsem si sedla na zadek. A to pro mě on prostě tenkrát byl. Takže já bych obě, já jsem obětovala úplně všechno, co jsem měla, a s radostí. Jo, to že bylo teda chlap... nějak krátce po tom tvém dojezdu, To To mohlo být 25,5-26 let. No, 26 let. Mohlo. Ale ty dneska manžela nemáš, asi jsi hmm. svobodná žena, podnikatelka. S, mu, <laughs> s mužem tě vidíme jenom málo kdy. Podle mě na ty chlapy nakonec ani nejseš Možná, když se podíváme na tvůj Instagram, samá žena tam. Tak co se změnilo, teda? Já jsem v nějakém bodě našeho manželství prostě zjistila, že uh, jsem ztratila samu sebe. Co to znamená? Já jsem přestala být šťastná, přestala mě naplňovat přesně to, co mě naplňovalo, a já měla uh, tě naplňovat jenom jiný život. to, že jsem něčí, jakoby ten, ten život pro někoho, hmm. a chtěla jsem se sebe realizovat nějakým stylem, a jemu se to nelíbilo. Oj, okay. Takže já řekla, že bych chtěla jít na trenerskou školu. Tak přišla moje máma, tu trenerskou školu mi zaplatila a už tam už jsme oba věděli, že je něco, něco jako špatně. Pak už to šlo úplně jako Tady Takže to začalo jenom trenerskou školou, takže to bylo <laughs> to byla, začátek to bylo, konce. To byla jenom taková. Ne, to bylo, bylo to díl. Rok, to bylo, špatný. Rok hmm. to bylo špatný. A ten vztah trval jak dlouho? Čtyři 4, 4 roky. 4 roky. Včetně manželství. Hmm. To se jako nabralo na obrátkách, jako hmm. seznámení, manželství a ještě to Jo, tak během my jsme tenkrát byli jak, jak jeden. Nám to i všichni říkali. My Je, jsme jo, prostě jo. fakt spolu trávili 4-7 a byli spolu furt a já jsem se fakt jako starala a tam byla láska hrozná, všechno. Ale ve 30 mě se přehodily priority a už chtěla něco jiného. A občas s tebou lidi jdou, když rosteš, občas spadnou dolů, občas zůstanou na místě a ty prostě jdeš furt nahoru. Tak to se stalo akom tím, tím, tím že jsi šla nahoru, tak si utekla tomu, kde kde byl jako ona, mm. jak si to představoval. To bylo tak, že já jsem prostě mě se změnily priority. Mě už najednou prostě jako kabelka od Vitonu super, ale radši bych měla hezký bydlení. Víš, a takové věci, že Takže už Takže to byl ten typ vztahu, už kdy do jako rodiny. Kdy se to jako každá nespokojenost řešila drahou kabelkou, dá se to tak říct. Nechci říct, že každá, to já bych ho nechtěla v životě hanit, to neúžasný uh -huh. člověk, ale Hodně tam to bylo na materialistickém, z jeho strany, na materialistické bázi. Já jsem rád, že to říkáš, protože tohle to podle mě nikdy nevydrží věčně. Ne. Jakože, jak to, je to hezký, asi jsem tam, jakože, ale tohle to nikdy podle mě nemůže vydržet hmm. fakt jako věčně. A já prostě v nějakém bodě zjistila, že nejsem šťastná, že bych chtěla být šťastná a že to, co máme, mě nenaplňuje. Hmm. Takže jsem prostě začala hl hledat já něco, něco, co mě udělá šťastnou, tu pozornost, hmm. tu lásku. Um, tu, že mě někdo chce, že tam byl takový. A tohle bylo asi ale nepříjemné zjištění, ne? Jakože, co, co s tím vlastně? Máš manžela, je dobrý, má já peníze, je bohatý. Já jsem si strašně zrazená. Víš, že jsem dala jakoby všechno a najednou ten člověk se jakoby najednou přestal snažit, nebo bylo mu jedno, že nejsem šťastná a začala jsem já dělat blbosti. Takže to nikdy to není jednostraná chyba. Hmm. To byla špatná reakce pak na tohleto z mojí strany. Určitě. Takže život, kde chlap je až takovýhle, Nebo tak dalo by se říct, že jako byl vlastně tou hlavou toho vztahu, když vlastně tam bylo nastavený, že OK, tak jako asi finance měla starosti jako mm -hmm. on, a když si se měla postarat o ten zbytek, mm -hmm. ale zároveň co byl teda vlastně ten zbytek? Jakože víš, jakože... Hele, to, bylo On někam jel, já jela s ním, já jsem mu tam připravovala jídlo, svačiny, oběd, snídaní, vozila jsem ho na tu, na tu výstavu, kde on měl tu práci, jela jsem domů, tam jsem na něj čekala, jela jsem pro něj na tu výstavu a takhle jsem fungovala jako nonstop. stop Když on jel někam školit, já jela s ním a čekala jsem třeba hodinu v autě. Třeba tři hodiny denně, než někde vyškolil, školil třeba v, já nevím, v, v Bratislavě nebo takhle. Mhm. Tak já prostě jela s ním a já jsem opravdu tu hodinu čekala na něj v tom autě. Pak se se dál, tak jsem se hodinu čekala tím, aby nebyl sám, že on neměl být, ne, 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 nerad byl sám, tak jsem já. Tam byla si, pro něj hmm, prostě. A dovedeš si představit, že by to dneska bylo jako stejný, že bys takhle vztah měla znovu, jako za, Až za, ne. za určitých jako podmínek. Já už mám úplně jinou sebehodnotu, úplně jinou sebelásku a úplně jiný přístup ke vztahům a k jiným lidem. A jelikož uh, po těch svých uh, zkušenostech a všeho do lidí dost vidím, tak nejsem schopná ani tak s někým být já nebudu s někým, jenom abych s někým byla. Pro mě ten člověk musí mít tu hodnotu správné priority a ke mně se chovat nějakým stylem, abych já vůbec jako s někým byla, což není vůbec jednoduchý. Jaký dneska teda typ může zaujme tebe? Hele, já miluju gentlemany. To je pro mě mě. Hele, chlap ani nemusí vypadat jako tak, že si z něj sednu na zadek, ale jakmile se ke mně umí chovat a je to gentleman, tak já si na to sednu. Protože to je pro mě mnohem víc, než to, jak ten člověk třeba vypadá. A ne, nežijou chlapi trošku v takový jiný dimenzi, že si právě často myslí, že je důležité vypadat dobře. Oni, jako ono to je důležité, než ono... si to jako hele, na, na, vzhledu ve finále jako z, záleží. Jako určitě, záleží určitě. nějakým stylem. Že, hele, vem si blbej Tinder, jo? Ty jedeš, hmm. jdeš jedeš po fotkách, hodnotíš někoho podle tří fotek, čtyř, nelíbí se ti, jdeš dál. Když ven, potkáš někoho, s kým se chvíli bavíš, a najednou si říkáš, ten člověk je strašně super. Tady bych hmm. si dokázala představit, že ho chci poznat víc. Pak otevřeš Instagram nebo něco, koukneš na jeho fotky a říkáš tak to bych v životě nedala, prostě swipe. Swipe, jasně. Nedala. Hmm. Takže to je takový, no. že ten to vibe tak... a ta energie je prostě mnohem víc, než, než to, jak ten člověk vypadá. To rozhodně. Hmm. A jaký základní jako vizuální vlastnosti podle tebe má jako ideální muž? Byl by vysoký já mám smůlu <laughs> Ale Ale stalo se mi teď i, že jsem na se zakoukala do chlapa, který byl na úplně stejně vysoký, jak já jsem. – Mám 177 cm, Že jako někdo je vysoký, málo. jak, no jasný, tak jak Takže, já. Jenže chlapi se hrbí. A já jak cvičím, tak jsem neustále narovnaná. Takže výšší, já mám těch 177 cm, hmm. ale frér, který uh, má reálně no jasný, 180, jo. je furt menší než já. Hmm. Protože já jsem narovnaná on není. Vy se hrbíte? Hodně, no, já to taky vím, já těch se taky nad tím makám, jakože snažím se, a taky mi to přidává mm. právě ty 2-3 cm, já, že určitě. mám defaultně těchto 77 mm. a dokážu jako stát na 180, takže jako mm. je, to, je to dobrý, no. No a dál, jako to co, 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 co jsou, co jsou ty další jako by vizuální věmy. Já tam musím toho. mít uh, opravdu tu energii, vibe mezi náma a potřebuju toho chlapa respektovat. A myslím tu vizuální. Vizuální. Jestli je to jako fakt taky nějaký jako fitnessák, nebo jestli by si tolerovala, že by to bylo boret s bříškem člověka, který Um, samozřejmě se sebou něco dělá, který se o sebe stará mm -hmm. a má je vysoký, to je asi celý mám za kritéria jakoby vzhledový. A jinak je to potom už čistě o té energii. Čistě o té to... energii, o tom, jak se ke mně chová. Mm -hmm. Ten princess treatment a podobné věci, to je <laughs> prostě mnohem víc, než no. Jo, rozumím. A vlastně, mm. co se teďka poslední dobou bavím s, s holkama, který už jim není 15, ale třeba 23 plus a tak, tak mi přijde, že to, že říkáte každá to stejný, hmm. ale že ve finále se to pak vždycky dostane do nějakého bodu, kdy jako, a, se mi vlastně tolik nelíbí. Jakože, není, není tady to jenom jakoby povrch, povrchní kec, Jakože, no, záleží mi na těch hodnotách. Je to opravdu tak, je to upřímný, že to je tak fakt takhle je. Jako... U mě, jo, nevím, jak ostatní, to mě nezajímají ostatní, ale u mě to tak je. Ať se mi to projevilo i, i, i na bali, když jsem byla, takže jo. To si někoho nabrnkla? Po dlouhé době <laughs> jsem se otevřela někomu. Mm -hmm. Opravdu pod rozvodu po hodně dlouhé době, se se někomu otevřela. A vůbec vzhledově, když jsem viděla poprvé, jak říkám, že no, tak to, to ne, ne tohle. Zdarec. Ale pak, jak se ke mně choval a jak prostě vyzařoval tu energie a všechno, tak to mě prostě položilo. Mm -hmm. úplně. A když vezmeš to chování, tak může dát ty konkrétní věci, ty Green Flex, ten Princess Treatment. Ale já si pamatuju jednu věc, která mě. Bylo jich milion, ale jednu si fakt pamatuju, my jsme jeli na Gili a tam se jezdí na povozu, yep. což já úplně nenávidím, protože prostě koně a zvířata a týrání nadspali mě do toho. Říkám OK. a ono to bylo docela nízký. Mm -hmm. A frér mi celou dobu držel takhle ruku nad hlavou, abych se ani jednou nebouchla o tenté. Celých 30 minut mi takhle držel ruku nad tou hlavou, abych Cii se nebouchla. Když jsem šla do kočáru ruku, když jsem šla z kočáru počkej ruku, Furt prostě nepotřebuješ tady, to nechceš tamhle to furt u mě uh -huh. sice s klukama, jo, dobrý, když jsem ho poslala, ale furt jako by se staral, jestli já něco nepotřebuji, jestli bych já něco ne, ne, jako ne, nechtěla. Je tohle teda něco, co obecně ženy cení na mužích? Chceš to třeba, když se bojíte s kámoškama? – Já jo, nebo... ale když pak vidím ten extrémní feminismus, který teď vládne světem, tak to jde mimo mě. A, to a tam myslíš přesně co? Takový to. Hele, podle mě chlap a ženská, my jsme jako pucle, my se doplňujeme. Uh -huh. já bychom neměli podle mě, podle mě, ne podle nikoho, bychom neměli přebírat roli toho druhého. Sto procentně. Úplně s tím souhlasím. Takže, jsem si jel, tak jsem moc zajímavý podcast. Takže ty ženský, který já jako asi chápu, něco se potřebují dokázat, ale potřebují být víc než ten chlap. To pro mě není vůbec atraktivní, není to pro mě vůbec něco, co bych ani chtěla koukat, nebo jim to ne, až nepříjemný, ale tuhle energie já okolo sebe nechci. Mm -hmm. Já si myslím, že chlap a žena má Každý svoji roli v životě a měl, měl by ji plnit. Takže prostě je prostě ten yin yang takhle hezky. No. Prostě jsme fakt jak pucle a měli bychom takhle do sebe zapadnout a ne spolu soutěžit. Mm -hmm. A mě teď přijde, jestli vždycky říkám, když mi někdo napíše, hele a tak tady soutěžíme, jestli já budu princezna nebo ty s Frérem. Mm -hmm. Ten přístup, který mají jako mladší kluci, nebo prostě teď, teď co celkově, jako by to, jako můžu být já, ta jediná žena v našem vztahu, šlo by to? Protože ty Můžeš chlepe... dát konkrétní situaci třeba? Hele, někdo ti začne psát. To vlastně 25 let, frajer napíše. 25 uh, let je malo. I 27, 28 let teď frajer ti napíše. Začne tě samozřejmě <laughs> jakože, um, nabalovat nějakým stylem. Začneš trochu přilědčně. povolovat Aha. a najednou se frajer stáhne a čeká, že ty ho budeš dobývat. <laughs> Brácho. <laughs> Brácho. Co, co to je? Ty vole. To, to, se kdy obrátili tyhle role? Kde, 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 se stalo něco špatně? Takže Já si myslím, i, i, že to třeba ve výchově teda, když jsou toho, jo. Je defaultně teda správně, že by měl teda chlap Chlap má dobývat jí. ženu. Má, jo? Je, je, to tak teda? No, za mě, jo? Jak to mají ostatní? Mm -hmm. okay. jasně, Nebo jasně. je nejlepší, mně to chodí teda strašně často takovýhle věci. <laughs> Dám příklad mě, není to pokaždé to, ale napíšem, Fre, přijď do Anglie, ve tě na, na večeři hej, počkej, OK, jdu si koupit letenku, zabukuju si hotel a rovnou jenom prstínek požádám tě tam o ruku. Už letím, už letím. Já rozumím, no. Ale tak zase není hezký, že to je jako nabídlo. Asi si myslel, že se z toho prostě posereš a letím. Hned, koupím si letenku, já si ji koupím sama samozřejmě, nebudu si, samozřejmě, koupím si hotel, nebo ještě pak fakt libový, když ti frér napíše, jestli nechceš zůstat v hotelu, tak můžeš spát u mě. Takže já ti tam budu dva dny kouřit za to, že u tebe můžu spát. Koupím si letenku a možná i tu večeři zaplatím, že u té můžu spát. Hele, to jsou... Kde to jsme? Kde jsou ty, kde, ty gentlemani? A pak, pak jako enormní rozdíl. A i pro mě, jak by teda tady ta situace měla dopadnout? No tak, jako když tam pojedu, jo. já jsem se do toho teďka trošku jako, jsem se v tom ztratil, ale dobrý příklad, já jsem hrozně rád, že o tom mluvíš, protože jsou to dobrý témata, o mě teďka taky zajímají osobně. A jak by tady ta situace teda měla dopadnout, nebo jak by ten gentleman, co by teda ten gentleman měl udělat? Jak okay, mu tam dva dny kouří, že řekla. A jak by se teda měl, příklad? jak by se teda měl zachovat? Když už teda někdo tě chce poznat, no. a je to muž, ty jsi žena. Tak to má celý ten proces dotáhnout jako do... Ne, tak má teda napsat, že by měl zájem o to tě poznat, třeba z jakého důvodu, aby si jako rovnou nemyslel, že tě chce vojet a prostě to. Jasný. Z jakého důvodu? Vyměníte si pár zpráv a pak pochopím, když ten, už se mi to stalo, když Fred napíše, hele, tak já bych příští týden přijel, mohl bych tě pozvat na večeři. Tam, kde ty seš, tam, kde je ta žena. Mm -hmm. Nebo uh, zaplatil bych ti letenku, zaplatím ti samozřejmě i hotel, chtěl bych tě vzít na večeři. To už jako dává smysl, a ne, hej, přijď ze mnou do Londýna, vemu tě na večeři. A ty vlastně vůbec netušíš... Kdo to je? Co to je? Zaplatím si letenku? Jak to vůbec chlap může říct? Hmm. A je teda za tebe v této realitě možný, že teda žena osloví muže? Nebo vyloženě seš zastánce toho, že... No, tak když se jí někdo líbí a on o ní neví, tak proč ne? A jak to by to zase... třeba mělo probíhat podle tebe? Podle toho kde? Jako musíš na sociálních sítích nebo venku tak, nebo tak do fitku? kdekoliv vlastně. Jako ideální scénář toho s námi, třeba dneska je rok 2023, to by je 33, tak jak to, jak to ve tvé realitě jako probíhá, tohle? Když už potkáš někoho, fitku, kdo se ti líbí, tak tam není těžký začít nějaký rozhovor. Že hej, bylo dobrý bicáčky. Hej, ty, um, ty nohy? <laughs> ne, to, třeba přijdeš, jestli ten stroj ještě bude používat a pak už se zeptáš třeba na něco jiného. Nebo já jsem třeba strašně milá na lidi. Mě, já se Aha. bavím absolutně se všema. Jasný, jasný. Takže já přijdu a prostě hned něco vybalím. Mně to vůbec nedělá problém, když si chci začít s někým bavit, tak se prostě zeptám nebo něco, něco mm -hmm. řeknu. Nemám s tím. Já se bavím se všema, pak teda je blbý, že se některý chlapy myslí, že flirtuju místo toho, ale já se jenom bavím s lidmi, jsem jenom milá. Mm -hmm. Ale někteří si právě myslí, že třeba už s tím flirtuju a to už se spadá někam jinam, mm -hmm. ale já třeba nemám problém se bavit s lidmi, s nikým, jak cestuju. Tak, Teď jsme úplně zakecali tu otázku. Jo, jak by teda to mělo vypadat, ta konkrétní situace, tak dobře, tak Fitko, když by seš, byla by si ty ochotná, když by si někoho viděla na sítích, řekneš si, hej, jako solidní Borez, dobrý názory, tohle, udělej holky ten krok, že jako napíšou ženy. Mně to nedělá problém. Já třeba něco pochválím. A Ale... očekáváš potom, že když už teda napíše a měl by mít jako zájem, nebo seš ten typ člověka, který by to, že ty bys to chtěla dotáhnout do toho konce do, na, na, tu schůzku, je to tak, že dokážeš to dotáhnout ze své strany jako až na ten oběd, na to Ne, jako já by projevím, rande. projevím, zájem a pak to nechám na něm. Projevím zájem a pokud z něj ne? ten zájem není, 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 větší než můj ve finále, tak mm, mm -hmm, nebudu se někam cpat. OK, jakože to, mě, mě to baví, tohle to téma jo, hrozně. Jo. Bude, každý na to má jako individuální Určitě, názor. Určitě, 100 lidí z chutí. Uh -huh. Takže. Když většinou teďka... pochválím, mně se totiž líbí fakt, jako successful chlapy i na uh -huh. tom Instagramu. Jo. A mně se musí líbit to, co dělají. Uh -huh. Když už mluvím o sociálních sítích, ne venku, ale když už se ne, vybírám, ty jsme v obchodě. Uh -huh. Ale když už vidím někoho, kdo se mi líbí na těch sociálních sítích, dělá něco, tak mu pochválím to, co dělá. Uh -huh. když se, že se mi fakt líbí to, co dělá tak s tím nemám problém. Ale to napíšu i normálně člověku, i tobě, všem, že fakt cením lidi, kteří na sebe pracují něco dělají. A pak stejně, už, no. pak už hmm. vidím, kam se ta konverzace odebírá nebo neodebírá. Nebo Stalo se ti, že si jako pochválil nějakýho chlapa takhle a on třeba hnedka vybalil nevhodně naprosto? Hele, já podle mě působím... Tak jako docela, že ty chlapy ke mně mají respekt, autory, že ne. Autory mm, mě. Jako ne, že... tak ke mně si fakt nikdo skoro nic nedovolí. Ale více, hustý, ty působíš hodně jako mm. maskulině. A já, vždycky, já jsem tě už párkrát někde dal jako za příklad, že jsem si říkal, jakoby, že ty, ty nejseš vůbec typ, kterou bych chtěl vzít na rande. Mm -hmm. Jakože, protože působíš fakt jako... Mm -hmm jako vlastně na stejný úrovni, jak já, to mě na tom jako sere, že jako máš jako autor, jako jo, i vě, věkově seš trošku prostě starší, tohle tak tam, je tam z mý strany jako respekt, třeba mm -hmm. ty seš jako žena, kterou bych neodvážil se pozvat na rande, mm -hmm. protože bych se bál ty jako masculinity mm -hmm. a authority, ale nevím, co jsem chtěl říct, Chtěl jsem říct, že ty na mě, jo, působíš na mě tak jako maskulině, ale zároveň tady teďka říkáš, že zastáváš extrémně jako soft, uh -huh. jako ženskou energii, uh -huh. ale teďka v životě jsi sama, podnikáš, pracuješ a zastáváš hodně jako tý mužský energie. Uh -huh. Tak jako nechybí ti vlastně, není, není pro ženu dlouhodobě složitý se pohybovat na tý mužský, úsečce té energie, protože mi přijde, že třeba ty to teďka máš a máš mm. to už dlouho jako celkem. Ty působíš jako takový bro, víš, jako že když jste umluvem, takže takový bro, úplně bych si, nevím, úplně bych s tebou šel prostě na bench, protože si <laughs> to prostě. Víš, to vítě na kafe, že bych, ale ty si dát bench. Tak, takhle na mě působíš, víš, jakože. A nemyslím to špatně, jakože. Že já vyzařuju i to, že já potřebuju chlapa, který je víc než já. Mm -hmm. Který je v biznisu lepší než já, který vypadá líp než já, je chytřejší než já, protože takže K... jako, měl třeba trojky kozy umělý taky? – Where is the attraction? Kde je to Rozumím, attraction no. potom pro mě? Jo, takže já opravdu potřebuju chlapa, který je pro mě ten chlap a já si sednu na ten zadek, protože OK, já jsem boss lady, ale jak přijdu domů, tak ten kabát toho boss lady já tam dám vedle těch dveří a doma jsem malá holka, která potřebuje pomoc, podat skleničku, která potřebuje… Hmm. Co vyslechnout? Taky, ale chci být ta, ta holčička, o kterou se ten chlap prostě postará. A jsem ta malá a nechci, chci, chci prostě na sebou mít toho chlapa, kterýmu já mám ten respekt, který asi si sednu na ten zadek a ne, nepípnu. Já jsem taková, že když jdeš ven, vidím hádat se pár. Nehádala bych se s chlapem v životě venku, mm -hmm. protože bych ho, by to pro mě ponižující. já se hádat s chlapem venku a ponižovat ho před lidma, ještě před přátelema třeba, bych to v životě neudělala, že bych podkopávala jeho autoritu. A pokud bych tohle dělala, tak to není chlapky, ke kterému já mám respekt. A tam takže to bych s ním nemůže být. Takže já opravdu potřebuju chlapa, který je chlap pro mě. A v tu chvíli já si sednu na ten zadek. A byla jsem teda v mnohem víc maskulinní, mužské energii, než jsem teď. Až po nějakých těch svých healingách a všeho, jsem si dovolila, se otevřít, být více ženská a více otevírat a tak. Já jsem jak s kým? Že jo, já taky jo, jo, vnímám, jo, jo, jako bro, jo, jo. tak se tak k tobě chovám. Jasný, ale pak přijde no. chlap a já najednou prostě stich, stichnu a vím, že tam to je, ta, ta attraction, a já jsem úplně ne, mm -hmm. nechci z někdo jiný, ale on ve mně uvidí to, co já budu chtít. Mm -hmm. Jo, vlastně mi odpovídá to za to, že se to fakt jako levluje, že. Mm. Ale je hustý, že to říká, že to vlastně teďka jsem se tady na to záměrně, mám takovou jako dámskou sérii, že tady mám jako dámský host a zajímá mě právě, jak se ty názory jako lišejí, mm. ale v tomhle se naprosto shodují. Jakože, když, je, když to byly teďka slečny 20, už prostě ne na školách, ale 23, dejme tomu, tak se vlastně všichni shodujete v tomhle tom, že jako že to je zajímavá jako rovnice a evidentně to je nějaký jako hmm. pattern, který třeba spousta chlapů jako nechce pochopit. Pak vidíš na internetu takový ty komentáře těch... těch... Hele, za to, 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 tohle si ženský můžou sami z hodně velký části. Pozor, já tady nebudu honit chlapy, jenom. Tohle si ženský můžou sami. To to, jak jako oni... Že nemají dostatečně stanovený jako Oni, svoje oni standardy, chodí a dobývají ty chlapy, oni s nima jen tak spí. Oni jdou a zaplatí za něj. To si dělají sami holky v tomto případě. Hodně. Z velké části. A pak si Fara řekne, tak proč budu já za tuhle platit, když tahle platila za mě? Rozumíš? Jo, jakože se tím narušuje obecně jo. kruh, prostě. Jo. jo. je to tak. No. A ten, ten, systém. A ty chlapy pak, tak, tak co, abych se tady snažil, když, ta když tamhle ta se bude snažit, že tady ta se nesnaží, OK, ale tamhle ta bude, tak Aha, zajímavý. A když, když to převedu třeba do rovnice, že by měli by podle tebe chlapy na stejných pozicích v práci dostávat stejný nebo větší peníze než ženy? Na stejný, to si myslím, že stejný. Jo? Hmm. A ne nekoresponduje to náhodou jako s tím, vlastně, o čem se tady bavíme a jak to jak to, jak to, jak to, vlastně tady prezentujeme teďka spolu? Víš, já to myslím, jako, že když, když je ten systém nebo ten svět, vlastně příroda nějak jako nastavená, že chlap má být jako tahon rodiny, toto, toto, to, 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 tak jestli Jestli by to pravidlo nemělo být pak přenášené do tady těch věcí, víš jak to myslím? Jakože já jenom nahazuju point. Neříkám, že já si myslím jo nebo ne, ale nahazuju. Jo ne, naha... to si vůbec na... nemyslím. Nahazuju ale vůbec. Diskuzi? A vůbec mi to nepřijde, že by to s tím mělo upřímně něco společného. Hmm. Hmm. Okay, okay, Když okay. dva dva viděla vy, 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 jako vykonávají stejnou práci, proč by jako by jeden měl mít více druhý druhé Když je ta ženská schopná teda zastat tu práci toho chlapa, proč by měla být za to méně oceněná. No protože třeba jsou, jsou v nějaký pracovní pozice, dejme tomu, kde jsou větší, nebo i nejenom pracovní, ale jakýkoliv pozice, ať už, já nevím, ježíš v politice, nebo prostě na světě, že vládne tak trochu jakoby ten patriarchát a jestli, jestli tohleto spolu všechno jako vlastně nekoresponduje, jestli to tako, není ta pyramida postavená tak, že, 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 ty... úrovně jsou tak jako postavený, že já to říkám už asi po třetí v podcastu, teďka jsem viděl někde, že nějaká miska řekla právě, hm, kdybych se měla s chlapem dělit o nájem 50 na 50, tak mm, mm, to není jakoby nic taky pro ne, mě. Taky ne. Jo? Ani náhodou. Ani náhodou? Ani náhodou. Pro mě muž znamená domov. Mm -hmm. Upřímně. Proto já hodně cestuju a nemám ten domov, protože jsem single a asi bych si sama ani vytvářet úplně domov jako nechtěla, nebo zatím to tam jako nemám. Mm -hmm. Když mám chlapa, tak chlap pro mě znamená domov. Mm -hmm. Ale aby jsem šla s chlapem bydlet a platili jsme nájem půl na půl, to, mm, Ne. A co, co to jako vyznačuje teda to? Nebo je jako že ten jak... chlap není schopný se postarat o rodinu. Že já jako pak budu těhotná a z čeho budu platit teda tu půlku. No tak když budeš těhotná... To není fér. a když těch... budete podnikat oba, oba budete brát dobře, tak dejme to může na 100, muž 200, tak ani potom není na místě tak si... Tak když už se vezmete a máte společný účet, tak je to o ničem jiném. Uh -huh. Ale jako přítel, přítelkyně, tam nevidím jako důvod, proč bychom měli platit nájem na půl. To je mm. dobře, když bude přítel přídělkyně a bude jeden brát žena kilo, chlap dvě. Tak I není. kdyby žena brala dvě kilo a von kilo. Tak on by měl platit mm -hmm. nájem? Fakt? Jo. Ja. To ti tak přijde? Ano. A co když... Fakt, jo. Mm -hmm. tak to jsem chlap je překvapený. živitel rodiny. Chlap je živitel rodiny. Chlapy by se měli finančně starat o svoje ženy. Žena je vizitkou toho chlapa. Ženy, pokud mají peníze, cítí se komfortně a cítí se bezpečně, mm -hmm. vyzařují úplně jinou energii a ta energie, kterou mají a kterou pomáhají chlapům, to je to nejvíc, co vy chlapy můžete mít. Pokud vy nemáte prostor a nemáte se dobře doma, nemůžete být úspěšní ani v práci. To má strašný, to na sebe strašně navazuje. Takže narážíš na to, že kdyby ta žena měla, byl by moment, kdy žena má dvě kila, chlap kilo, tak ona tou svojí energií je tak nějak jako pattern, že by ho měla dostat tak, aby on jednoho dne vydělal. Jo, já bych ty dvě, to měla tři, teda půl. tak stoprocentně. A i když jsem potkala teď toho fréra na Bali, tak první, co bylo, tak jsem přišla asi po třech týdnech, co jsme byli spolu byl denně. Hele, vymyslela jsem biznes a je hodně dobrý a uděláme to spolu. Okay. A věděla jsem, že ten biznes bude, bude vydělávat fakt hodně peněz. Mm -hmm. A šla jsem, a protože já chci, já chci toho fréra posunout ve ho jako. Jo, já tenhle. chci, aby on byl víc vy vejš než já, já chci jemu pomoct někam dostat. Co když co když ta pomoc, když budeme se držet toho dvě kila žena kilo muž, tak co když právě uh, ten muž by potřeboval na ten rozlet to, aby nemusel platit těch 50 tisíc ten nájem, protože třeba to potřebuje obrátit jako do to toho podnikání, tak co, jak to v tom případě potom bude? Víš, co když ta pomoc v tu když chvíli. Když to podnikání děláme spolu, tak my jsme to měli udělaný uh, tak, že já jsem nevěděla, kolik vydělávám. on nevěděl, tak nějak, kolik vydělávám to mi bylo jako jedno. Ale bylo tam něco, že on udělá první část toho biznesu a druhou musí zaplatit někdo jiný. A já přišla s tím, že tu druhou půlku zaplatím já, protože by to bylo nefér, aby jsme to platili na půl, protože on udělá tu půlku sám. Mm -hmm. Tak já půjdu a já zaplatím tu druhou půlku toho biznesu. V tomhle případě tomu rozumím, ale když to pak převezmu, pře převezu jako do toho domova, teda, kde je ta realita, kde žena bere dvě kila a muž jedno kilo a měl by ten muž platit těch 50 tisíc, tak co, co vlastně dělá ta žena se svýma dvouma kilama, když muž živí celou rodinu? kupuje jídlo, zaplatí. Víš, jako když už že... máte rodinu, tak už máte všechny peníze dohromady. Dobře, jiného. tak bereme, bereme ale ten, to ten, bereme přítelky, ten pár. Tak... Teda, jakoby, no. ale, ale, přece jenom ten pár může mít vidinu nějaký jako Pokud rodiny. Pokud se spolu už nějakou dobu, já nevím, třeba od roku dál, už je tam úplně jiná důvěra a jiný mm -hmm. to, tak pak už si myslím, že můžete spolu, hele, mám tady biznis, chtěl bych to otočit dvakrát, potřeboval bych tomu pare. Nemám problém, dám ti je. Mm -hmm, víš, mh. že jako to už jste, to už jste tým jako vyvětším, jako by takhle, takhle to jo, já že už není potřeba. A když já přijdu s tím, mm -hmm. hele, udělám business, já ti s tím klidně pomůžu. A klidně tam zaplatím i věci, o kterých on neví, a udělám to jakoby za jeho zádama, aby on byl úspěšný a aby si myslel, že to udělal jako je po svým. Protože ten chlap, já potřebuji, aby chlap byl hrdý, sám na sebe. Protože to zase pomůže tobě jo. se cítit jako jiná jo. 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 jako, jo. Jo. že to je prostě, to prostě stále takhle. To je přesně ano, to, je, to jsou ty pucle. Mm -hmm. Já to vždycky nejnoj. budu posporovat toho chlapa, aby se dostal co nejdál. I mu budu pomáhat, poradím, řeknu, co by bylo fajn, že ženská má vždycky jiný pohled než chlap, i v biznesu. Uh -huh. Že ono není špatný spolu konzultovat tyhle ty věci. To jsme, to jsme měli, tenkrát jsme konzultovali, spolu Měl měla úplně jiný názor a on řekl, možná bychom to mohli udělat trošku teda jinak. Měla zpravdu. Uh -huh. Že máme fakt jako jiný pohled na věci, takže si myslím, že se fakt doplňujeme. Jo, jo. Ta spolupráce je za mě nejvíc. Uh -huh. A když jsme, když jsme, u toho jako rozdělování tady ty jako mužské a ženské energie, znamená to teda i, že ten chlap by, že teoreticky není jako. Ne, nejsou tam ty, ty předpoklady k tomu, aby chlap prostě doma umýval nádobí, aby házel věci do pračky, že víš, to jsou zase ty věci, které tak nějak od jak živa přirozeně spíš třeba dělají ženy. Když to někdo nastaví jinak, když to chlapa baví, wine, nějaký baví si vyprat, jako v pohodě. Ale co, co, jsou teda třeba ty věci, které by zase chlap naopak neměl neměl se nutit dělat a měla by to převzít ta žena, aby jsme furt nebyli na té jedné straně, a když to jsem opačně. Je to ta domácnost, starání se o ty domácnost pro mě třeba. Jo, že třeba bys nenechala chlapa, aby doma prostě umýval to nádobí, protože. Já to jsem to po svém to... chlapovi nikdy nechtěla. Uh -huh. Já jsem bácky, ale přišla návštěva, já jsem všechno připravila, já jsem všechno uvařila, já jsem všechno uklidila, já jsem všechno obskakovala. Jíže mě to baví. Mě to naplňuje. Mm -hmm. Takže já tak jsem to je nechtěla. Ale, to je ten point, že tebe to zrovna. Jo, jako, že baví, jo, jo, takže já nemůžu říct, jak to mají jiný ženský, nebo jak by to mělo prostě jinak být. Já to tak mám a mě to tak baví, mě to tak vyhovuje. Co by tě to nebavilo, ale. Nemůžu říct, protože jsem v té pozici nebyla. <laughs> chápu, no, jsem chápu, hodně, V tady jsem hodně jako realista, že vím, jak to mám já. Respektuju názory absolutně všech, mm -hmm. ale pro mě je to prostě jako by takhle. Jo, já jsem jsem rád, že to jako shareješ otevřeně, protože určitě tyhle ty názory, ať už moje nebo tvé se setkají s určitou jako kontroverzí, která, kterou jsem zvědavý na ty komentáře. Pojďte do mě. Let's go, let's go. No, s tím problémem jsem už docela zvykla. Kdo by, měl, kdo by měl, platit na prvním rande? No chlap. Ježíš fakt se zeptal ty vole. <laughs> já se zeptal, hele, já, ne, já neprezentuju své uh. svoje názory, říkám, já otevírám diskuzi. Takže... Chlap. Chlap, jo? Samozřejmě. Vždy? Vždy. I když pozve žena? Samozřejmě. Fakt? Já bych jako žena nepozvala na rande, ale vždycky by měl platit chlapa. Fakt bys nepozval, nebo jako nefakt, fakt, bys ne. neiniciovala jako schůzku s chlapem? To Asi rande, ne. To rande? Pro mě už to je, ne, to je pro mě, podle mě práce toho chlapa. A pokud on není natolik chlap, aby mě pozval na schůzku, tak nemá můj respekt. Tak ne, já mm -hmm. jsem fakt jako hodně, hodně jako... Vím, co chci, vím, za čím si jdu. A vím, jakou energii chci okolo sebe, jakou nechci. A pokud teda chlap nemá koulu na to mě poslat, pozvat na rande, tak nemá koule na nic se mnou. Mm -hmm. Tak to... Jo, jako když se zaradíš do téhle rovnice, mm. tak vlastně asi jo, no vlastně, mm. vlastně asi souhlasím. je fakt potřebuji chlapa, který je nade mnou. Jo, a jako já, já ty standardy mm. naprosto chápu, jo. protože zase zase... Vlastně to nedává, jak přesně jak ti říkám, že já bych tebe zrovna nepozval na rande, protože necítím, že bych, mm. že bych byl jako brutálně nad tebou, mm. tudíž by to už nemohlo dávat smysl. Tak. A proto jsme bros, protože jo, proto jsme. <laughs> takže jako úplně to jako chápu. A mm. právě to odpovídá za to, že asi to, to, co říkáš, takže s tím vlastně jako souhlasím, že tady ty většinu těch standardů mám nastavenou jako asi stejně. A zase každý, ale jsou chlapy, jsou chlapi, který si prostě rádi nechají od ženských. Rádi mají nad sebou tutu. Víš? Jo, jako tak že... ať si vemou svoji rtěnku a jdou. <laughs> Ale není jich málo, podle mě. A, a zajímalo mě, jaké na ty máš názor, jako Dobré co nevěděk. je vlastně příčina tohohle, toho, že jsou. takový... začíná ve výchově. Začíná to ve výchově, si já myslím, že. Dobře, chlapy, když nejsou vychováváni k tomu, aby byli jako chlapy, a nemají doma ani vzor k tomu, aby viděli, jak se chlap má chovat. Tak pak už když to... je vychovává celou dobu asi ta žena, což už... Je ale podle mě i žena je schopná vychovat muže tak, aby byl gentleman. Já si myslím, že ano. Jo, aby byl pak ten... Aby myslím si, že ale musí ta tam hlapa? dát, tu výchovu tohodle. Aha. A ne to jakoby nechat. A pak si myslím, že to taky hodně jako dělají ty holky, který přijdou a jsou z toho chlapa tak vyřízený, že straf, ztratí tu sebelásku, kterou nemají už v tu chvíli. Tu sebehodnotu a sebelásku a prostě jdou a zaplatím tohle, dám mu tohle, a tady to, a tamhle to, a vylížím mu a už to jde. <laughs> Kasacink. <laughs> – Prostě ty, ty holky to hodně dělají, to už zase to… – Takže fakt... tam to zase odráží, ale něco v nich, něco No jasně, tu sebelásku, tu sebedůvěru, to, že se podceňují a neznají svoji hodnotu. Hm. – A považuješ tady ty, tyhle ty svoje vlastně jako… Řekněme, nějaký každý má ty své standardy, hm. ten svůj level, jak má věci nastavený, a je to naprosto v pořádku. Hm. A je, je, do, označila bys to tak, že by to tak třeba jako mělo být, že to je to, je to správný, jakože? Je to něco, co by si třeba ráda, kdyby si měla tu možnost, tak byla by to něco, co by si ve světě jako změnila a řekla by si, je, takhle, by to bylo, by byl svět jako lepší místo, když by to takhle měla nastavené jako každý. Myslím si, že jo, kdyby chlapi byly zase zpátky tam kde to bývalo tenkrát a ženy taky, tak si myslím. Že... A si, že to tak dřív bylo, že to bylo jiný, že ty Zopinu, role... Naše babička s dědou to tak vždycky měli. Jo? Hmm, děda, děda byl živitel rodiny, byl hlava rodiny a babička prostě se starala o tu domácnost, o děti, byla tam vždycky pro něj. To je prostě podle mě... Takže myslíš, že ten ten barter ze strany té ženy za to, že ten chlap je takovejhle, je sebevědomý, má, má něco finančního Pro chlapa, který je takovejhle, já se rozkrajím a udělám absolutně všechno. Hele, lidi chodí do práce od pondělí do pátku na, na určitý počet hodin, do práce, která je nebaví, proto, aby vlastně mohli žít. Aby měli kde bydlet, aby měli co jíst. Tam prostě pro mě třeba absolutně jako není, kde žiješ. Tu rovnici postojí jako Kde máš, jako na opad, ži kde no? máš život. Hmm. Kde si užíváš sám sebe, kde se staráš sám o sebe. Mě je prostě tohle jako by strašně líto. Že ty lidi nemají, neznají sami sebe a nemají ani prostor na to se poznat. Se pochopit. Prosazování toho, že je v pořádku být obézní není to v pořádku trápí, no. být obézní. Hmm. Není. Je Takže to... taky tě serou to, že se dávají obézní lidi na časopisy je to... a billboardy. to, není, není zdravé tělo, to není zdravý člověk. Nemůže být, no. Ne. A proč propagovat něco takového, nebo říkat, že je to v pořádku? Není to v pořádku. Ten frér může dělat furtu tu kariéru, celý, Celý život a ta žena je 9 měsíců těhotná, pak porodí, hmm. pak se stará o dítě. A kde má ona tu kariéru? Ona ji úplně ztratí, ten, tu, tu možnost té kariéry. Neříkám úplně ve všech případech, ale ve většině případech úplně. A teď si vem že jdou od sebe, protože frajer si najde někoho novýho a jí platí to minimum, ty tři tisíce měsíčně. To je tak strašně nefér v tomhle státě, podle mě, hmm. že to je pro mě absolutně i od těch chlapů. Bože, ona ti dala dítě, stará se o něj. Nemohla chodit do práce, nemohla budovat kariéru jako ty a ty dáváš to minimum, který musíš. Hmm. Je to pro mě strašně jako... Tohle to je pro mě nepochopit. Jako to je pak ostudný samozřejmě. Chlap by se měl o tu svoji rodinu postarat, a i když už s ní jako není ve finále. A ona, ona, On furt má, má tvoje dítě.